Tam střih. Dvě střichy, že vyndáš prázdnou. A to je, že musíš tu kartu dát. No. Si vyber. A když se ti ten kompo, tak do té doby můžeš... Jak 2,25 vole? Můžeš kopit 2? Koupíš si třeba kou. A jedna. Ne, to si musíš vybrat. To nemůžeme tady mluvit do záběru. Nebo stále. A? Hele, už to jede. Hele to. Bez peněz. Taky jo. To pane. To si všechno bude kupovat jako. Martina, já řekl, jak to bliká, tak si můžeš kupovat. Ty jsi svině. Tak ráno.